Ahoj, všechny zdravím, tady Robert a máme tady povídání o měsíci říjnu 2023, jaké vlivy nás čekají a jaké můžeme využít v náš prospěch. Září nebylo úplně jednoduchý díky právě tomu období retrográdního Merkuru, takže můžeme pocítit menší úlevu, jak v cestování, tak možná i v komunikaci s našimi kolegy v práci a tak dále. Nicméně říjen podle majského kalendáře je časem, kdy budeme opět prověřovaný na těch hlubších rovinách, zejména právě v našich vztazích. Je to vlastně i tím, že v říjnu převážně podle klasické astrologie vládne znamení vah, které partnerství vládne. A podle majského kalendáře začínáme sovou, takže od 1. října do 13. října je období sovy nebo supa a už podle toho názvu, tak sova, jinak se sově i říká noční orel, je to zvíře, které jde hodně do hloubky, vidí v noci, vidí do hlubin naší psyche. A to znamení supa, které s ním obdobím také spojeno, tak tomu se říká uklízeč smrti. Takže nejenže máme k dispozici hluboké vhledy do našich vztahů, ale zároveň budeme mít i sílu ukončit nezdravé vazby a možná mít i odvahu začít nový vztah. To se samozřejmě týká jenom některých lidí, ale pokud žijete dlouho roky v nějakých jakoby dlouhodobě hodně toxických stazích, tak je velmi pravděpodobné, že v tom říjnu se to může rozčísnout, anebo se to může zlepšit. Záleží na to, kolik kapacity a síly ten vztah ještě bude mít. A právě ta první polovina října pod vlivem znamení sovy a supa, tak ta přeje rekapitulaci, což je cvičení, které používá jednak schopnost se rozpomínat na to, co bylo kdysi v minulosti a co jsme prožívali třeba ve vztazích k rodičům anebo k našim prvním partnerům a uviděli souvislosti, které se týkají naší současnosti a našich momentálních partnerů. A když tomu připojíme právě určitý druh dýchání, které občas i na svých přednáškách, které jednou za měsíc na Snovém kruhu, tak občas o tom povídám, jak se to dělá. Nicméně chtěl jsem vás ještě tímto mimochodem pozvat v listopadu. Budu mít první snovej seminář přespávací od 10. do 12. listopadu, kde se bude přespávat a bude se tam jmenovat právě i technikám rekapitulace, budeme tam právě dělat toto cvičení, proto o tom se teď zmiňuji, kdy vlastně speciální dýchání, vzpomínání na určité vzpomínky z našeho života nám mohou přinést spoustu energie, protože právě vlivem různých traumat a nepříjemných zkušeností, které jsme zazděli někdy v minulosti, zejména právě třeba v našich vztazích, tak to pak nás může ovlivňovat po zbytek celého života a můžeme na naše současné partnery projektovat problémy, které jim vlastně nenáleží, nepatří. A vlastně, co se týká toho období sovy, tý sovy sopa, tak právě ta rekapitulace je klíčem, takovou technikou, kterou doporučuji všem. A doporučuji právě zapojit dech, který je spojen s našimi emocemi a pocity, které můžeme pročistit, můžeme se osvobodit od nánosů nepříjemných pocitů právě a emocí, které vyvěraly z našich zkušeností z minula, z dětství anebo z těch minulých vztahů. A když se nám to podaří a když zrekapitulujeme třeba i vztah, kterým dlouhodobě procházíme i teď, tak můžeme si vrátit sílu z různých situací, pochopit, uzavřít nějaké témata, dobrat se hlubšího vhledu, získat mnohem více energie a pak i ten vztah může pokračovat dál. Takže přeju všem, ať se pokud možno nerozchází,
pokud tam ještě zbyla láska a ať jsou spíš ochotní lidi na sobě pracovat a pročistit právě to emoční tělo pomocí dechu a pomocí vzpomínek. Takže čas října bude hodně vztahový. Zároveň v té druhé části října od 14. října do 26. října začíná období vody, které stejně jako by období supa přeje tématu odpuštění a pročištění minulosti. Je to trošku jiná dynamika. V času sovy je dobré právě používat tu techniku rekapitulace a v čase vody je dobrý být právě co nejvíc v kontaktu s vodou a v kontaktu s našimi emocemi, zaměřit se na to, co opravdu prožíváme a snažit se uvolnit tyto emoce, dovolit se projevit, projevit hněv, smutek nějakou zdravou formou. Nebezpečí v čase října, kdy vlastně zároveň nám vládne znamení vah a i štír v té poslední třetině měsíce, tak je práce s vinou a projekcemi. Jo, často se stává, hlavně ve vztazích, že dáváme za vinu druhému to, jak se cítíme. A tohle to je přesně to, čemu bychom se měli vyvarovat, protože nikdo není zodpovědný za to, jak se cítíme my ten daný moment. A pokud si myslíme, že za to může někdo jiný nebo náš partner, tak odevzdáváme sílu ven a sami sebe obíráme o možnost udělat nějakou změnu. A právě v čase října je dobré si uvědomit, že jediný, koho můžeme změnit, jsme my sami. A je dobré nespoléhat se na to, že se změní někdo jiný kolem nás, ale tu změnu bychom měli udělat my. A pokud to okolí nezvládne to, co se bude dít v nás, tak to už je zodpovědnost zase někoho jiného. Samozřejmě je dobré přistupovat ke všem v úctě a v respektu. Nicméně pokud jdete za svým štěstím a druhý člověk vám to z nějakého důvodu nepřeje, tak je tam něco k nápravě. Jo? Takže obklopte se lidmi, kteří vás podporují, kteří vás chápou, kteří vás nezraňují nějak záměrně, a buďte ochotni odpustit rodičům, podívat se třeba i na příběhy i vašich předků, co se týká vztahovosti a jejich dynamiky, a možná zjistíte, že jen opakujete určité vzorce nebo v nějakých jemnějších rovinách je opakujete. A pokud ten vhled bude dostatečně hluboký, tak budete moci odpustit, což to období vody, které je od 14. října do 26. října, je klíčem. To odpuštění a puštění té negativní energie může být velmi osvobozující, ozdravné, a je dobré ten čas věnovat i různým očistným technikám, zvláště té poslední části měsíce, jo, od toho 20. října nahoru, tak je dobré věnovat detoxikaci celého organismu, těla, psychiky, mysli, emocí. Takže všechno, co lze pročistit v tom vašem nitru, tak je dobré tomu jít vstříc. Takže všechny ty detoxikační metody, techniky i přeprogramování našich myšlenek na nějaké lepší, tak to je vhodný čas. Takže celý říjen přeje k tomu, abychom se osvobodili od toho, co jsme zažili třeba během toho posledního roku. On tomu přeje i ten podzim, kdy se člověk zbavuje všeho zbytečného a vstupujeme do našich hlubin. Takže můžete udělat takovou jakoby
roční, minimálně roční rekapitulaci toho, co jste ve svém životě zažili a můžete si z toho vzít sílu, poznání, zkušenosti i energii. Mnoho lidí právě, když nezná třeba techniku rekapitulace, tak dělá tu chybu, že se vlastně neustále vrací do těch nepříjemných vzpomínek a tím třeba získávají určitou moudrost a zkušenosti a poznání, nicméně energii pomocí dechu nezískají a tudíž je pak pochopitelné, že čím je člověk starší, tak tím víc se bojí třeba vstoupit do nějakého nového vztahu nebo se bojí zamilovat. A to je i to téma října, je to o lásce, je to o tom, pokud mi nevyšel jeden, dva, tři vztahy, tak neproklít sama sebe, ale poučit se z těch vztahů a poděkovat všem bývalým partnerům, být za to vděčný, za tu cestu, za ty zkušenosti, i když třeba byly stinné, a jít znovu do těch nových vztahů a nestratit tu nevinnost, nestratit schopnost milovat, protože jakmile tohleto člověk ztratí, tak když má všechno tak a nemá tu odvahu milovat, tak vlastně je vlastně duší chudej. Takže hlídejte si své srdce, ať máte odvahu vstoupit buď do nového vztahu, anebo do stávajícího nově. Oboje svým způsobem může být nové. Takže nebojte se začít znovu, ať v tom starém, tak v tom novém. A rozlučte se s těmi, kteří chtějí odejít, kteří vlastně už nechtějí sdílet vaši cestu pokud máte kolem sebe člověka, který s váma nechce být a vy ho držíte, tak ho zkuste pustit, dejte mu svobodu, poděkujte mu za to, co vám dal a udělejte prostor pro toho nového. A pokud vám do života někdo vstupuje a vy se bojíte otevřít své srdce, ale víte, že tam ta láska je, tak zkuste překonat svoji obavu a vstupte do nového dobrodružství. Poslední část měsíce, ty poslední tři dny, tam 27. října začne období větrů a to období větrů přeje magii slova. Můžeme to náročnější období, které ten říjen v těch stazích trošku ukazuje, tak můžeme vykomunikovat. Jo. Takže pokud pro někoho bude těžké zpracovat nějaké jako hluboké emoce ve vztazích a nezvládne všechno říct na rovinu včas, tak právě v čase od 27. října do 8. listopadu pak bude mít prostor právě dobrou komunikací pročistit tyto vazby a umět se třeba dobře omluvit, umět si přiznat chybu, zároveň umět i říct něco o svých potřebách, umět mluvit o svých citových potřebách, protože je velmi důležité, aby partneři věděli, co se děje v nás, protože pokud to neví, tak nemohou nám dělat radost. Takže komunikace je rovněž důležitá a já bych viděl celý říjen o nápravě vztahů, o napravování vztahů, které byly náročné. A pokud je některé vztahy budou opravdu pod velkým tlakem nějakých sil transformativních, tak je dobrý si i uvědomit, že není třeba trpět ve vztazích, který třeba pět let jsou nějak jako v nich člověk nešťastný nebo tak něco, tak jako je dobrý se zamyslet na tom, jestli opravdu není pak lepší udělat nějakou změnu a mít na to odvahu. Protože znám spoustu lidí, kteří dokážou být v velmi těžkých, náročných vztazích třeba i 20-30 let. A týká se to hlavně lidí, kteří se narodili právě ve znamení Muluk, což je období vody, které právě bude činné od 14. října do 26. A to je ten čas, který bych řekl, může být poměrně
pro mnoho lidí náročnější. Jinak silové dny v říjnu, pak samozřejmě novoluní ve vahách se zatměním slunce částečným 14.10.2023 v sobotu, kdy začne právě období vody a období odpuštění, čas odpuštění, tak začíná na novoluní ve vahách. Takže tam pro ty nové začátky, jak v těch stávajících vztazích, anebo třeba se otevření novým vztahům, tak to bude podle mě docela kolektivně častý. A 28. října nastane úplně k bíku a zatmění měsíce. A to je čas, a to myslím, že i státní svátek. To je to čas, vlastně, kdy si můžeme hlouběji uvědomit vztahy mezi rodinnými členy a těmi nejbližšími a uvědomit si, že je velmi důležité pracovat právě na těchto vztazích, abychom mohli zažívat nějakou hlubší spokojenost, protože chodit domů se strachem anebo s obavou toho, že se tam člověk nebude cítit dobře, je škoda. Takže chtěl bych vám popřát, ať v čase října jdete vstříc harmonickým vztahům, ať dokážete odpustit všem, kteří vám kdy ublížili, hlavně sobě, že jste si to nechali na sobě dopustit, a i lidem, kteří to dobře sehráli. A zkuste začít úplně znova. A pokud máte vedle sebe člověka, kterého stále milujete, i když je to těžké, tak pokud ta láska tam je, tak stojí za to bojovat. Pokud to tam už není, tak není třeba trápit ani jednoho z vás. Takže mě třeba hodně pomáhá otázka při důležitých volbách, což vlastně v tom říjnu může nastat v mnoha vztazích, zda zůstat nebo odejít, anebo jít do něčeho nového, tak čeho bych litoval na smrtelné loži? Je to skvělá otázka. Jo? Zkuste si představit, že jste velmi staří a jste na posteli a rekapitulujete svůj život celý, co jste zvládli, nezvládli, naučili, nenaučili, co byste třeba v tom dalším příštím životě chtěli zažít a čemu byste chtěli vyvarovat, a zkuste se vrátit do okamžiku, kdy jste teď, a pokud stojíte před nějakou důležitou volbou, právě třeba jestli s někým být nebo nebýt, tak jestli byste toho litovali, že jste to neskusili, že jste nešli svojí cestou, anebo že jste do toho vztahu nedali svý všechno. Jo, a já mám tu zkušenost, že po této otázce to tělo prostě hned ví, jak to je. Jo, a člověk se pak vyvaruje různým spekulacím a domněnkám, jaký by to bylo, kdyby člověk zůstal, nebo jaký by to bylo, kdyby nezůstal a šel jinudy. A vlastně člověk ušetří spoustu energie už jenom tím, že si vlastně třeba tuto otázku nějak podá, uvědomí si, jak to je, a když to pořád má sílu, ten vztah, tak do toho dát svý všechno. A nikdy toho nebudete litovat, protože když dáte do všeho svý všechno a přesto ten vztah skončí, tak budete velmi dobře vycvičení pro ten další vztah. Takže přeju vám, ať obnovíte svoje vztahy, ať obnovíte lásku k sobě i k vašim blízkým, a ať, protože v říjnu vládne především znamení vah, tak ať se zaměříte na své přátele, na to, co je krásné, a ať nejenže navštívíte třeba nějaké hezké galerie nebo společenské události, oslavy, ale je dobré třeba i chodit do přírody a sledovat, jak se příroda mění, jak je bohatá na barvy na podzim, a zvlášť právě v říjnu, kdy nám vládne Venuše, která vládne vahám z větší části, tak ocenit tu krásu. Můžete si koupit něco hezkého na sebe. Doporučuji. A ten úplněk v bíku 28. října je těsně před
Samhainem, takže vlastně listopad vypadá, že bude velmi, velmi silným pro mě, ale krásným časem. A to se necháme na příští. Na příští měsíc, jenom bych chtěl právě ještě upozornit, že můj první takový jako, nebo vlastně druhý, ale vlastně svým způsobem první seminář přespávací, zároveň zaměřený právě na práci se sny, tak bude 10. Začne 10. listopadu a bude trvat až do neděle, takže pokud budete mít zájem, tak bližší informace budou na mém webu robertpolicar.cz a chtěl bych vás samozřejmě pozvat na tento seminář a součástí určitě bude i něco o majském kalendáři a dalším obdobím, zvlášť roku 2024, tady já vnímám jako klíč jakoby k tomu novému. Je to opravdu teď přechodový čas, řekl bych, že už v tom jsme. Tady zakončujeme devítkový ruk a ta jednička, jo, a ruk draka, Pluto půjde do vodnáře. Takže vlastně jsme před velkým začátkem nějaké velké etapy, kdy můžeme ten svůj život opravdu hodně, hodně změnit k lepšímu. Takže pojďme se vidět. Ahoj a krásný říjen.